Zájemní ligy mistrů Pardubice vyhráli s maďarským Vehervárem 7-0. Pro Spartu nestačení ani na výhru prohráli po samostatných nájezdů z finského Tampere 1-2. Hokejový legenda Jaromír Jágr stihne na extrakovou sezónu. Petr Nedvěd skončil jako manažer hokejové reprezentace kvůli exmaxelce. Zářijové hokejové zprávy jsou tady. Přeju vám krásný páteční večer a na úvod začneme včerejšího zrušené utkání proti naše Mladou Boleslavi. To bohužel, které jsme měli začínat až 17 hodin. Jenomže bohužel byl to kvůli kádru východu Čechu. To byl dnešní zprávy nebo informaci, které pojďme na další zprávy, které přidám jsou Jan Smetava z Českou televizi, které nás přiladí na včerejšího hokejové ligy mistrů. 6 zápasy dnes začíná 10. ročník hokejové ligy mistrů. Jako první ze 3 českých týmů do něj zasáhly Pardubice a na domácím ledě s přehledem porazili maďarský Vehervár. Trenéři Pardubic nasadili už v prvním utkání ligy mistrů téměř kompletní sestavu. Ze zkušených borců absentoval jen brankář Roman Vil, za to v první formaci nechyběl čerstvý mistr světa Roman Červenka. Góly padaly už v první třetině. Po Čerešňákově ráně od modré čáry domácí aréna vybouchla znovu. Dvakrát se prosadil kapitán Lukáš Sedlák. Pardubická demolice pokračovala. Skóroval třeba i navrátilec zámoří Jiří Smejkal, kterého pak atakoval ve středním pásmu Slovinec Kuralt. Dynamo na úvod ligy mistrů deklasovalo Vehervar 7-0. Nám vyšly ty přesilovky, si myslím, dneska, takže to nám hodně pomohlo, že jsme si udělali nějaký polštář a mohli jsme hrát tak nějak v klidu, než aby se to nějak přetahovalo, takže ty přesilovky na začátku, pak jsme odskočili a pak jsme ještě nějaký využili. Spadiště hokejisty, které prohráli na hokejové ligy mistrů na začátek z finského Tampere po samostatných nájezdů 1-2. A teď je čas na zpátky pro Česku, které tentokrát začneme dobrou zprávou, je to Jaromír Jágr, které spíše nestihne na začátek extralize, ale stihne to začátek extralize. Tentokrát už je to jasné, že Jaromír Jágr už to stihne na začátek extralize. Tak to je nová extraková dresy. Pro Spartu také patřila mistry světa jako Krejčíkovi a Michal Kepného, kteří dostali nové dresy. Pro Čerešňáka a Kauta také získali nové dresy. Po bílé, které se vrátila žluté pro HC Verva Litvinov. Potom nové hrací králové také získal černé dresy na domácí, kdy bude hrát doma. A tentokrát bílý, které získal na toto Tomáše Pavelkovi a na toto, které se stal nový dresy pro červené. Pro Jakuba Póla a nové dresy také pracuje Oceáří Cinec mistrovské dresy. U hokejové reprezentace skončil z rodinných důvodů na vlastní žádost Petr Nedvěd. V roli generálního manažera měl zásadní podíl na sestavení týmu, který v květnu vyhrál v Praze titul mistrů světa. Šéf českého hokeje Alois Hadamčík oslovil na uvolněné místo Martina Havláta, který s Nedvědem v minulé sezóně spolupracoval. A na závěr hokejové zprávě začneme minulý týden pro smutnou zprávu, které ve věku 31 let zemřel tragický americký hokejista Johnny Cowdre. Bylo mi 31 let. To byl z dnešní hokejové zprávy. Všechno vám děkujeme za pozornost a zase příště.